ne vždycky jednoduše. V Čechách, když jsem nastupovala po 3 měsících mateřské do práce, tak jsem pro své okolí byla krkavčí matka. Když jsme pak přišli do Bruselu a Sáře byly 2 roky a já jsem jí poprvé vedla do jeslí, tak jsem zase byla matka, která nechala svoje dítě příliš dlouho doma a dítě nemá vytvořeno dostatečné sociální vazby. Takže jsem vlastně byla špatná matka v obou systémech. Jinak asi stručně řečeno, slaďování pracovního a soukromého života je každodenní boj, dostatečně se věnovat jak práci, tak své rodině, své dceři. Tak já mám evropskou integraci vystudovanou na Vysoké škole ekonomické. Hned po škole jsem šla na Ministerstvo průmyslu a obchodu, kde jsem dělala EU, následně na stálé zastoupení, potom na úřad vlády a potom zpátky na stálé zastoupení. Vždy jsem dělala Evropskou unii nebo věci související s evropskou integrací. A co je to COREPER? V COREPERu sedí 27 zástupců členských států na úrovni velvyslance. A COREPERy jsou 2 a COREPER 1, ve kterém jsem i já, se zabývá věcmi, jako je Green Deal, energetika, sociální věci, zdraví, školství a podobně. Já bych tady asi začala tím zahraničím, protože už jsem 6 let venku v Bruselu. Tam ten rozdíl nevnímám. Konec konců v nadsázce můžeme říct, že Evropskou unii řídí ženy. Když se podíváte na předsedkyni Evropské komise nebo na předsedkyni Evropského parlamentu, a ani sama osobně jsem nikdy neměla ten pocit toho, že teď počkejte za dveřma, protože velký kluci se musí domluvit na tom, jak ta dohoda bude vypadat a teprve pak můžete přijít dovnitř. No a pokud jde o Čechy, tak já už jsem 6 let venku, jak jsem říkala. Předtím řekněme, že to nebylo úplně ideální a jaké je to teď, tak to se mě zeptejte až poté, co se vrátím zpátky.